Airsoftová zbraň SR-15 je precizně zpracovaná celková replika zbraně SR-15 CAT od firmy INC. Je vybavena oboustranným přepínačem střelby a imitací pákové pojistky závěru. Perfektně slisované tělo je vyrobeno ze slitiny hliníku s černým povrchem a realistickým potiskem NATO. Vnější hlaveň, předpažby, mířidla a doplňky jsou kovové, i hopok, komora a ostatní drobné díly. Pažba s pažbičkou jsou vyrobeny z ABS plastu. Hop-up se nachází pod klapkou vyhazovače nábojnic, která se odevírá pákou závěru. Délka je 840 mm se zasunutou pažbou, maximálka je 920. Tato zbraň má hmotnost necelých 3 kg, ústěhovou rychlost 125 metrů za sekundu. Teoretický dostřel je těch 60 metrů. Tak. V obsahu balení nalezneme zbraň, zásobník, nabíječku a zkušební akumulátor. Tak, baterka se nachází v pažbě, která se otvírá způsobem, že odklopíte patku. Toto. A vevnitř máte konektor. Zkusíme si vystřelit na 10 metrů. Tak na těle z těch 10 metrů si myslím, že ta zbraň je docela relativně přesná. Tady máme přibližně těch 10 cm a bylo to v okruhu maximálně těch 7-8 cm od středu. Tak a teď si vyzkoušíme střelbu na 20 metrů. Tak, na těch 20 metrů už je tady ta přesnost sice o něco horší, ale do těch 20 cm se to furt vešlo. Možná jenom tady třeba tady ta, která je úplně nahoře, ta šla mimo, ale vlastně jinak to máme furt v tom rozmezí 20 cm, takže já si myslím, že je to relativně docela dobré.